Zdravím všechny pařany, kteří se diví na tento kanál, zdraví vás Fimler. Vítejte u takového netradičního videa. Je to o tom, že budu na určitých akcích a rád bych sem vás tam pozval jako svoje fanoušky. A nejenom to, ale samozřejmě, aby jsem vás pozval i jako lidi. Protože, a to je hlavní, bude turné LP v Praze. Ano, zase, no, ano, je to teda takový spíš jakoby takový skoro klapkon, jakoby, ale je to turné LP, protože v Praze jsme nebyli, tak se tam půjdeme podívat. No, aby jsem neříkal jenom tak něco do větru, tak je to 10. a 11. října, je to v té takový té velké hale v Letňanech, jak se tam dělají právě, víte, expozice a tak podobně. Budou tam workshopy, přednášky, besedy, soutěže a tak podobně. A jak už se stalo, nebo ne se stalo zvykem, ale jak jste si mohli zvyknout z klasického LP turné, teda spíš na té slovenské straně, tak budu moderovat já, jakožto Fimler, spolu s Housem a Atym. Já osobně si myslím, že to bude super, už se na to strašně moc těším a můžete se těšit určitě na, jak jsem říkal, už na Atyho, House, dále na Smusu, Goga, Artixe, Wizardyho, Selassie, se na nás přijde podívat, Cvrček, pak tady máme Korana, Vedryho, Menta, Rudu z Ostravy, teda na toho se těším teda docela dost, musím říct. Pak je tam ještě Indian, Exploited, a já si myslím, jakože je tam doopravdy hodně lidí. A nejenom to, doopravdy přijďte se podívat, určitě se máte na co těšit. Já osobně se strašně moc těším, protože zase uvidím ty Bohovana z LP turné a tak podobně. Vlastně kamarády, by se dalo říct. A fakt se na to strašně moc těším. Určitě se nemusíte bát, že by se tam něco nedělo, bude tam tombola nebo ceny, který teda zatím ještě nejsou úplně přesně daný. Tak, no, to bylo ohledně turné LP v Praze a teďkonc ještě máme takovou jednu věc. Bude ještě CraftCon, úplně to samý v podstatě, jenomže to bude 12.10. neboli 12. října. Je to úplně na tom samém místě, jo, je to super a doopravdy se strašně těším, je to v podstatě víceméně úplně to samý jako to LP turné, akorát je to fakt CraftCon, takže tam Ment, Pedro, Aty, House, Gogo, Smusa, LatexCraft, to jsem do dneška nevěděl vůbec, kdo je mimochodem, jo, Creeprovinky, ty všichni moc dobře známe, Cvrček, Artix, Vedry, Korán, jo, máme tady Exploit teda a zase Selassieho. Já se opravdu strašně na to těším, protože vždycky tyhle ty velké akce, já se tam vždycky rád seznamuju, se přiznám. Já jsem takový strašně sociální typ v tomhle, takže jako já se fakt strašně těším. A samozřejmě to budu zase trošku spolumoderovat s Atym a opravdu se na to strašně moc těším. Bude to úplně to samé, je to ve stejném areálu a jak jsem říkal, je to součástí veletrhu 4Games, jo, takže je to opravdu fakt super. Pokud chcete, tak si můžete samozřejmě koupit lístky v předprodeji na ticketportálu.cz anebo se běžte podívat na www.craftcon.cz. No, a když už jsme u toho, tak já jsem trošičku neřekl, že vlastně si můžete koupit lístky i na LP turné, což je turnelp.cz. A vyjede vám stránka, která už musím říct, je strašně jednoduchá na to, abyste se zorientovali. Máte tam, kdo tam vystupuje, má tam nahoře koupit vstupenky, na to kliknete a máte to. Takže se určitě uvidíme na turné LP v Praze, což je 10. a 11. října a uvidíme se i na CraftConu, který je 12.10. v Letňanech, stejně jako turné LP. Takže já vás tímto samozřejmě zvu a chci vás tam samozřejmě poznat, chci vidět co nejvíc fanoušků pohromadě, fakt se na to strašně moc těším a uvidíme se teda tam. Tohle je pro tohle video všechno, mějte se hezky, uvidíme se na turné LP a na CraftConu. Praze. Zdraví vás Fimler a čau čau!